pořadí již třetí Fashion Change se opět uskuteční v Domě kultury, a to v neděli 24. června od 12 do 16 hodin. Zájemci mohou přinést a zkusit prodat své oblečení, které již vyšlo z módy, které se moc nenosilo nebo které už omrzelo. Naopak se jedná i o skvělou příležitost, jak si pár nových kousků za symbolickou cenu pořídit. Každý, kdo bude mít zájem vytvořit si v prostorách společenského sálu Domu kultury svůj malý prodejní koutek, se přihlásí na uvedený e-mail.